za řekou, která nejde přeplavat. Za vysokou věží. Bylo království, kde všechny čtyři roční doby bylo jak. V tom království žil králec. Byl velmi vysoký. Mnohem vyšší než všichni ostatní. Ale měl jednu nevýhodu. Nemohl se hnout z místa. Jeho otce to velmi trápil. A tak si k sobě povolal mudrce z celé země, aby mu poradili, co se si. To jste všichni. Mudrcové. Mudrcko. Jste ty nejmoudřejší. Máte nejvíce zkušeností. Téměř více než já. Poraďte mi. Mám syna. Ano. Vyrostl do krásy. Vyrostl do výšky. Otci, není rozumět, prosím vás, tiště to trochu. Má dobrý sluch a inteligentní. Ale co nepodědil, je toto. Už vidíte, kde je problém? Úplně ne. Dávejte pozor, jinak budete o hlavu kratší. Která ho bude chtít, když pořád jenom stojí? Když pořád jenom stojí a nehne se z místa. Zase jich nebude utíkat za jinýma. Právě, to je dobrý. Dnešní moderní princezny chtějí pokrokové prince. Komnat. Pamatujte na své hlavy, vy, kteří je máte. Já myslím, že chce poradit, jak to udělat, aby ten jeho syn jako chodil. Myslím teda. Slyšíš? Jo! No. Když tady není takový kravál, tak slyším. Já bych zkusil krvavou tlačenku a dva rumy. Začumíte. Co nějaký zařízení, co ho bude samovozit. U nás jezdí vysavače. Nebo mu dát nějakou lekci pohybovou třeba. Tance. Tak, tik, tak, tik, tak. Asi něco z toho budeme muset zkusit. Asi jo. Jinak se tu nudím k smrti. A jak si řekli, tak také vyzkoušel. Sestavili pro ně jedinečný, v té zemi ještě neviděný, inteligentní, smart. Nosič. Když to pan král uviděl, tak se tu radostí se rozplakal. To snad není možné. Můj syn chodí. Podívejte na ten zázrak. Zvlastně. Chodí. Mám sebou zkušenost.
táhnu. Chceš se mnou chodit? Ale já budem někdy samý. Klidně hned! Tato je moc ok. Že jsem takový velký. Mě to nevadí. V tu chvíli se inteligentní nosítko změnil v jiný inteligentní spotřebič. Nevadí ti, že jsem tak velký? Já se omlouvám, že vás ještě ruším, děti, ale je k němu po království, viď? Že, maminko, teď se zatancovat.